Ne, tak to by jsem byla takhle jako. Takhle se na skateu nejezdí. Ne? A proč ne? No, protože na skateu se nesedí. Aha, promiň. Ne, já si to spadla v koně. Jo. No, tak nevadí, tak jde. Tak jeď. No, jedu. Máš to? Máš. Dneska nějaká negativní moc. Já radši bych se tu rozjela. A in a cool. Taky vás to tak zrušuje. A mluvá věnit. Teď jak se to rozpolilo, to bylo geniální. Kreténe, no. No, tak kdyby byl, že to bych nejradši plákla. Ty vole, ty hauští se do... Krávo. Ty blbá. Já jsem debile. Kreténe. Krávo. Švejka. Batman. Vidím Batmana. Krávo! Tam to začíná. To je páreček. Jo, tak já ti dám takovou krávu. Tak ty se na mě budeš něco dovolovat, jo. Tak drsnej, ty bo. Co si myslíš? Hele, jestli si o sobě myslíš něco víc, že jsi jako než já. Jo, tak teď jsem si fakt urazila. Definitivně chytli. Sakra, kde jsou? Vidíme. Utečte jim, utečte jim! Hej, jdem to proskoumat! Už jde! Sakra!